Kvůli zvýšené mediální pozornosti zahájila prokuratura v roce 2018 nové vyšetřování, jehož nedávné výsledky podpořily teorii o lavině. Podle vyšetřovací zprávy studenti při prvních projevech laviny z hory Cholat Siyahil uprchli ze stanu. Ze stanu vyběhli bez zimního oblečení a bot a poté zemřeli v důsledku podchlazení a přírodních živlů. Zpráva předkládá jednoduchý závěr vyšetřování. Mnozí ho považují za nedostatečný. Vladislav Karelin, spolucestovatel a přítel Ďatlova. Připojil se k pátrací skupině a hledal své kamarády. V životě jsem navštívil mnoho míst, kde hrozily či spadly laviny. A věděl jsem, jak lavina vypadá. Ale když jsme druhý den přiletěli vrtulníkem a prozkoumali jsme místo kolem stanu, nebyla tam ani stopa po lavině. Vůbec žádná. 83letý Alexej byl blízkým přítelem členů výpravy a také on pochybuje o pádu laviny. Já a také členové vedení skupiny našeho výboru, Fondu pro památku výpravy Ďatlova, jsme přesvědčeni, že lavina s tím určitě neměla nic společného. Řekl bych, že nehoda to nebyla, ale udělali to lidé ve snaze něco utajit. Fotografie z tehdejšího vyšetřování snad vysvětlí, proč i hlavní vyšetřovatel Lev Ivanov považoval lavinu jako příčinu neštěstí za nepravděpodobnou. Jeden z posledních snímků pořízených studenty jasně ukazuje lyžařské hůlky zapíchnuté před stanem. Zdá se, že s nimi žádná lavina napohnula, což zaznamenala i pátrací skupina, která zde pátrala o pár týdnů později. Tak už sedíme ve vlaku, zpíváme známé písně a učíme se nové. Propadáme se do dřímot a všude kolem nás se do všech směrů rozprostírá Ural a tajga. Kdo ví, co nás na výpravě čeká? Po pár hodinách spánku ve vlaku pokračujeme autem po stopách studentů do vesnice Vyžaj. Naše vozidlo si na zasněžených silnicích vede překvapivě dobře. Ne každému se ale daří jako nám. Dochází mi, jak důležitá je ve zdejších mrazivých podmínkách pomoc jinému cestovateli. Nikdy nevíte, kdy ji sami budete potřebovat. Neuniklo mi, že Ludmilin další deníkový zápis o stejném úseku cesty je zvláštní ozvěnou našeho putování. Během cesty jsme se stali svědky incidentu, kdy vůz výjíždějící z lesa uvízl v protisměru. Naši chlapci mu vyrazili na pomoc. Nakonec ho vyprostili. Vyžaj, 80 kilometrů od Ďatlovova průsmyku. Vyžaj byla poslední oficiální vesnicí na cestě studentů. Pro dobrodruhy představuje bránu do pohoří Ural. Tým provádí poslední přípravy na cestu. Jako první vyrazí naše skupina na sněžných skútrech. Záložní tým nás bude následovat o den později na saních tažených psy. Chci vědět, co si o zkáze Ďatlovovy výpravy myslí můj tým. Co se podle vás mohlo stát Ďatlovovu týmu? Myslím si, že naše vláda chtěla vyvinout novou zbraň. Nemusela to být výbušná zbraň, ale chemická. Existuje i jiná verze. Ďatlovův tým z Mansijské svatyně ukradl nějaké cennosti a byli potrestáni. Mansijci si je našli, nějaký čas je sledovali a když Ďatlovci usnuli, připlížili se, šaman jim rozřízl stan, no a hodil mezi ně nějaký sajrajt, co vyvolal halucinace. Pak vyběhli ze stanu a byli zabiti. Možná umrzli. Ty věříš, že to mohlo být právě takto? Ano, mohlo se to stát. Mansijci jsou domorodí obyvatelé, kteří žijí na ruské Sibiři po tisíce let. Někteří členové jedné významné mansijské rodiny dokonce nabídli pomoc s pátráním. A jelikož se mohli stát svědky nezvyklých událostí, doufám, že se s některými mansijci během našeho putování setkám.
Teď už není cesty zpět. Ať se studentům v roce 1959 stalo cokoliv, doufejme, že se to nezopakuje. 26. ledna. Dojednali jsme si odvoz do osady nákladňákem. Během jízdy jsme pořádně promrzli. Opouštíme poslední vesnici, včetně přístupu k záchranným službám, a vyrážíme po širokém klikatém korytě zamrzlé řeky Lozvy. Osmý den výpravy bychom měli po 160 kilometrech v nebezpečných podmínkách a tuhém mrazu dorazit do Dyatlovova průsmyku. Štípající mráz připomíná, že nikdo neví, co se studentům té noci nahoře Cholat Siachil, čili Mrtvé hoře, doopravdy přihodilo. Po čtyřech dnech cesty skupina dorazila do malého geologického tábora zvaného Osada 41. Těžce pracující lidé z této osady byli možná poslední, kteří viděli studenty živé. Přivítali nás velmi vstřícně. Ubytovali nás ve vlastních obydlích. Jsou to civilisté, samí mladí muži, zajímaví a milí. Následující den se studenti s místními domluvili, že jim v další části cesty pomohou převést batohy na koňském povoze. I bez těžké bagáže však cestovatelům na lyžích trvalo 7 hodin, než v krutých podmínkách dorazili do opuštěné osady. Lidé odtud odešli 7 let předtím. Byl to jeden z nechvalně známých ruských gulagů, tábor nucených prací pro vězně. Poutníky minulost nezastrašila. Našli jednu chatu v tak dobrém stavu, aby jim poskytla skromné přístřeší na noc. Mrazivé počasí a obtížná cesta u Jurije obnovily bolest zad. Toho přimělo přijmout rozhodnutí, které významně ovlivnilo jeho osud. Jurij měl bolesti. Souviselo to s nervem v noze. Proto odjel domů. Je obrovská škoda, že nás opustil. Zvlášť pro mě a Zinu. Jurij se svými přáteli rozloučil a těšil se, že je brzy opět uvidí. Netušil, k jakým událostem dojde za pouhé 3 krátké dny. Jurij zemřel v roce 2013 v 75. Nikdy se nedozvěděl, co se té tragické noci stalo. Na svoji žádost byl pohřben v Jekaterinburgu, po boku svých přátel. Nakonec se tak s nimi přece jen shledal.